možná ani vy neznáte další vychytávky, které v PowerPointu jsou. Věděli jste třeba to, že si z jedné PowerPointové prezentace můžete vytvořit několik jejich verzí, ale stále ji mít uloženou jako jeden soubor? Na kartě prezentace klikneme na tlačítko Vlastní prezentace a vytvoříme si novou. Zobrazí se nám okénko, ve kterém vybereme ty snímky, které chceme v nové prezentaci mít. V našem případě se jedná o snímek 1, 2, 3 a 6. Když se vrátíme zpátky na tlačítko Vlastní prezentace, tak si všimněte, že naše nová prezentace už je obsažena v nabídce. A pokud si ji spustíme, tak vidíte, že se nám opravdu ukáží pouze 4 námi vybrané snímky. Teď tedy můžete vymazat soubory s názvem prezentace verze 1, 2, 3, 4, 5 a pracovat pouze s tou jednou. Další vychytávkou je, že pokud danému publiku nechcete ukazovat některé snímky, nemusíte je mazat, stačí je pro daný účel skrýt. A pokud si nejste jistí, jak načasovat vaši prezentaci, můžete to vyzkoušet přes tlačítko Vyzkoušet časování. Prezentace se spustí a v levém horním rohu se nám ukáže časovač. My pak na jednotlivých snímcích strávíme tolik času, kolik uznáme za vhodné a můžeme časování uložit. Možná jste také někdy potřebovali, aby se vaše prezentace opakovala pořád dokola. To lze jednoduše zajistit pomocí tlačítka Nastavit prezentaci a zaškrtnutí políčka Opakovat až do stisknutí klávesy Escape. A pokud před sebou máte důležitou prezentaci a chcete se vyzkoušet svůj projev, určitě se nemusíte nahrávat pomocí svého telefonu. Stačí využít tlačítko Záznam prezentace. Zobrazí se nám stránka, podobná jako v případě zobrazení prezentujícího, a my přes červené tlačítko v levém horním rohu začneme nahrávat. U prvních třech snímků si vyzkoušíme prezentaci na nečisto a přepneme se zpátky. Jak si můžete všimnout, tak v pravém dolním rohu se nám ukázal náš záznam, který si poté můžeme přehrát. Z PowerPointové prezentace také můžeme jednoduše vytvořit video. Stačí na kartě Soubor kliknout na tlačítko Exportovat a vybrat možnost Vytvořit video. Vybereme si požadovanou kvalitu a také to, zda ve videu chceme zahrnout náš mluvený komentář a časování. No a poté video jednoduše vytvoříme. Není těch vychytávek nějak moc?